Poprvé v dějinách naší země se celé Česko vydává hledat jedinečnou osobnost. Vítejte v Hradci Králové, buďte u toho s námi! Účastníků se do této nové soutěže přihlásilo na tisícovku. Od brzkých ranních hodin trpělivě čekali a nemohli se dočkat, až předvedou svá umění. Každý z nich doufá, že to bude právě on, kdo vyhraje. Nebude to snadné, čeká je dlouhá pouť. Vítejte u sledování. První casting začínal v 9 hodin ráno. Někteří z uchazečů u bran byli již od 6. Spousta z nich si přinesla i rekvizity k dosažení svého velkého snu. Dokázat, že právě oni jsou tím vyvoleným. Pořádně se připravit a na porotu zapůsobit je základem všeho. A jak se jednotlivci těší? Ahoj, já jsem Miro. To je můj jakoby životní sen. Já jsem přišel jako první. A já jsem hodně věřící. A moc bych si to přál. Mě vždycky všichni říkali, že jsem hrozně podobný jakoby Ježíšovi, jo. Tak já jsem to šel zkusit. Ne. Opravdu? Ne. Přihlásil jsem se proto, že kamkoliv přijdu, tak všichni volají Ježíši Kriste. No, mě fandí celá rodina. Já doufám, že se dívá brácha se synovcema a že mi budou posílat hlasy. Já jsem hlavně rád, že jsem tady, ale to vítězství by samozřejmě potěší. Ahoj, tak já jsem Míša, ale všichni mi říkají Mr. Tamburinman. A kdo mi fandí, no tak asi moje máma, no. Ta mě tak jako přihlásila, říkala, že bych to mohl vyhrát se svojí písničkou Tamburinman má Ježíš rád. Ahoj, zdravíme všichni v Havířově. Jo, my jsme Mrázovi. A já jsem přihlásila sebe i syna. Miško, pojď říct něco o sobě. Mami, to je trapný. Není, no já jsem přidala Siri. Já jsem Mr. Tamburinman. No vidíš, že dítě tady mají rádi. My doufáme, že to vyhráme spolu. Já jsem přišel s kytarou. Každý přišel s něčím. Jeden Ježíš přišel i s plísní. Tak raději odešel. Ale všechny adepty spojuje jedno. Podpora blízkých a touha vyhrát. Nicméně jde do tuhého. Přesouváme se blíž osudu. Odsud už vedou dveře před samotnou porotu. Pečlivě vybraná porota bude přísná, nekompromisní, ale spravedlivá. Mají jediný úkol – vybrat toho pravého. Prvním porotcem je Yeti. Není to pouhý sněžný muž. Svými emocionálními výroky dokáže překvapit. Jako druhá je nejen dětmi velmi oblíbená Fifinka, která svými zkušenostmi s muži předčí kteroukoliv ženu. Nejobávanějším porotcem je zasloužilý umělec, nejlepší český swingař druhé poloviny 20. století a přírodní skinhead sám Karel Hála. A to jsou oni. Celý národ jim drží pěsti. Pojďme začít. Sledujete soutěž? Jedním z prvních soutěžících je pan Jan Vápeník ze Zlína. Dobrý den. Dobrý den. Co jste si připravil? Já vám zahraju. Taky to. Nejsi sám, je pán, on je blízko nás, každou chvíli. Já vás tady stopnu. Ne. Yeah. Za mě ne, a protože jste tlustý. Yeah. I je, ty si to myslím. Jo, to tady je. Děkujem. Dobře. Tak jo, naschle. Tak co? Panu Vápeníkovi to nevyšlo. Kdo bude dál? Ahoj. Jsem Kamil. Jsem si teda připravil písničku. Jsem kamarádi říkali, že na to mám. Ať mír dál zůstává s touto kotlinou. Pardon, ty si zpíváte co? S kotlinou? Tam není s kotlinou. Ne, kotlinou tam je. Ne, určitě ne. Já jsem si to učil několik hodin. Z toho výslovnosti, ale kotlina. Je zpěvák. Zpěvák. Výborný. Já jsem Adam.
Brna a umím chodit po vodě. Tak pojďme asi hlasovat. Ne! Ne. Ne. Naschle. Jo. No tak, ale to přece není o kostýmu. Já mám Ježíše v sobě. Ne! No, asi tak. Jesus Christ, superstar. No tak, bože můj, to není muzikál. Dobrý den. I já se jmenuji Mojmír. Dobrý den, Mojmíre. No, tak je to dost slavné, no. To jste to vzal zkrátka? No, pak vám to přibítí na ten kříž. Super. No tak za mě taky ne. Bohužel nebyly tam ta stigmata, žádné krvavé rány. No, odpusťte, Karle, to k tomu patří prostě. Já jim to odpouštím, ale strašně mě nasrali. Takže nic? Ne. Radí, radí. Dobrý. Já jsem Ježíš Krýn. Stůs. Ne, fakt ne, děkujeme moc. Ale zkuste to třeba za rok. Za mě taky ne. Tak ne, no. Ne. Ale jako řeknu vám to otevřeně, jako tam. Nevím, hala, nevím, na co si hraje, ta písnička je taky taková, jako prostě, to je jedno. Jsem tady od božího rána, jo, ale to je jedno. Já přijdu za rok, já vím, že se měříš. Ahoj. Bravo. Dobré se, co? Já jsem se líbil. Já nevím, proč se Ježíš. Jako jestli on ne, tak kdo? Já to zkusím znova. Znova. Tě vykopnou akorát. Ježíš, jdeme! Bože, to jsou trosky. Já vím. Mým zázem. Dokážu zmizet. Máte. Máte. Já jsem si nic nepřipravila, nebo takhle. Myslím si, že můžu soutěžit i takhle. Aha. Ale vy jste žena. No, ale to je váš názor. No. Mě to nezajímá, že jste ho porodila. Na skladu. Ty hledají Ježíše Krista, to mají všude napsané. Hej, Mr. Tambourine Man. Ale to není tamburína. To je tamburína. No není, no. No, bohužel, tak poznám tamburínu i fifinka. Je ty, ačkoliv nemá uši, tak to taky poznám. Děkujem. Tak co? Určitě se moje písnička Tambourine Man celkem jako líbila. Ale pak mi řekli, že to není tamburina, takže já nevím, kde to posuzuje. To nevadí. Díky. Pane Bože. No nic, no. Tak jsme ho nenašli. Nevadí, buďme optimisté, třeba zase za rok. Já mám dost. Já mám taky dost. Ale nemáme nikoho, teda. Bozi drazi. Co jste to řekl? Otče, proč jsi mě opustil? No to je náš člověk. Víte, jak se jmenuje teď? A výborně! Hosana, hosana! Ježíše Krista! To je výborný, to je, to se nečeká. A tak nakonec přišel až. Jste skvělý nás. Zkoušel jste.
Konec. Už dneska konec, dneska už ne, už ne. Bohužel. Naschle. Ne, už máš číslo. Bohužel, měl jste tady být, bohužel. Jste byl na záchodě.